odpověď, protože jako každých 5 minut, než ten kokot hovorí potichu, nebo zjapy. A jsou 4 hodiny ráno. Vojtář.cz Jahodář se ptá, proč máš perle? Protože vosejk byl příliš drahý. Co byste, že to je tu chleba, my nemáme na vosejk. Jste ilumináti? To je tajemství. Nejsme ilumináti, páč, nejsme včerejší. Ano, já jsem ty iluminát. Kedy zavoláte iGambler na Triple Ask? Prečo nemáte rádi gamblera? A teda seriózná otázka. Proč jste začali natáčet? Protože jsem chtěl... Já si pamatuju, že jsem začal točit, takže kamarádi ve škole v 6. třídě mi ukázali, co je to Minecraft. Já jsem měl představu o Minecraftu úplně jinou. Já jsem měl představu o Minecraftu, že to je... To, co je to teďkon prostě, ale... prostě začalo mě to bavit. Řekl jsem si, hele, dámhle nějaký Minecrafták, vedry, točej videa. Něco taky zkusím. Začal jsem natáčet. Poprvé to neprorazilo, tak jsem to zkusil znova a... Mělo to úspěch, jsem rád a... A to je lepší kamarád. Sára Sárka Ješenková zapýta, aký deodorant alebo kolínsku používáme? Co koupím? Co je to deodorant? Ty vole, kam? Tady až Velen píše, proč se na YouTube jmenujete zrovna takhle? Já odpovím velmi stručně rychlo. Odpověď na tuto otázku najdeš v mém videu, kterou jsem tož objasňoval. Zdá se mi to? Nebo si ten idiot právě dělá reklamu? A nakonec mi z toho jména vzniklo to, co mám aktuálně teraz. A to je asi tak všetko z mojej strany. Nech se páči, může se vyjadit Porťák. Je to prostě zdrobnělina z příjmení. Nevím, jak bych to prostě řekl. Je to zkrácení na příjmení. Takže tak. Samuel Mumiščík se pýta, co byste robili, kebyže se ráno zobudíte a vedle vás vybol Dusty Bieber? Alebo Macko? To si ani představit nedokážem. Já bych doufal v to, abych se znova probudil. A on to už nebol. To bych doufal. Ale... V případě, že by to byl Macko, tak úplně stejně. Asi by som ale hledal nějakou brokovnicu. Gáby se ptá, názor na hrubý písek, máte rádi zelené ponožky? Zelené ponožky, to jsou prostě největší, hajzlové to jsou, a hrubý písek, všichni kritizují, že to je hajzl, ale je to největší borec na světě, prostě hrubý písek, neznám nic lepšího, je prostě originální, je sám sebou, a nejlepší je, že je hrubý, prostě. Tak jakože, keďže já hrubý písek neznám, tak já preferujem štrk. A k tým ponožkám, nevím, či je dobré, jak jsou zelené, podle mě by nemaly být plesnivé, já si radšej ponožky nechám prať pravidelně. Nikola sa pýta, baví vás točit videa pre vašich fanúšikov, aj keď vás len niektorí spamujú, hejtujú? No, nemohu si tu otázku presne vysvetliť, každopádne baví ma natáčať, keby ma nebavilo, tak natáčať nebudem. Ja som taký, nie jedno, aj keby som z toho zarábal ťažké peniaze. Tak já se na to pozerám tak, že je to můj koníček a když mě to baví, tak to robit budem a budem na to používat jednoducho svůj volný čas. Já len toľko k tomu dodám. Aby jsme to jednoducho zhrnuli, tak v podstatě my už berieme spamování a hejtování na YouTube jako takovou dennou rutinu. To je prostě... Neriešíme to, nemáme to prečo riešiť, to je taková otázka, že jednoducho... Když dám příklad, vidím na YouTube nějaký komentář typu jseš kokot, nenatáčí videa, točíš Minecraft a... Například odo mě nějak neupíš. Podobné věci, tak... Jediný, co můžete dělat, je ignorovat. A vlastně můžete dělat tři věci. Můžete se rozbrečet prostě a plakat, tak... Prostě úplně... Počkej ještě. Baví mě točit videa pro fanoušky, už jenom proto, že ten váš ohlas na ty videa je naprosto neskutečný. Teď v poslední době je to úplně úžasný. A i přesto, že se najde pár lidí, co budou spamovat nebo co budou hejtovat, to je prostě... No, to je prostě běžný. To je prostě běžný a... To byla věc, s tím se dva změřit a nějak se to prenést. Určitě se teraz nebudeme lutovat, alebo nebudeme to nějak rozoberat. Asi alebo... tak, jako je to prostě... Jakože... Denní rutina, nebo nevím, jak bych to řekl, prostě je to běžný, naprosto běžný. Konec odpovědě, něco řešit a jdeme dělej. Uděláte někdy nějaký rap? Společně? Salama, dumalama. Dej si rovnit nebo salam. A nebo si dej na to ještě kečup na pič, nebo hořti ty pidu. Tohle zase. Čo? To má větší tyk.
Tohle by bylo všechno pro ten ask. Vybral jsem otázky, které byly takový nejpoužitelnější a jak jste mohli vidět, tak jestli tyhle otázky byly nejpoužitelnější, tak to ty otázky byly hodně piči. Hlavně slušný, jako vždy. Pro tohleto video by to asi bylo vše. Jestli se mě chcete zeptat nějakou otázku, tak sledujte moji facebookovou fanpage. Pokud budu točit někdy podobné video, tak to tam napíšu a můžete se mě tam vlastně zeptat nějakou otázku, možná ji vyberu i do příštího videa. Nicméně, pokud se vám toto video líbilo, můžete dát like, pozitivní komentář, já se vám budu těšit do dalšího videa a zatím čus. Majte se.